Reál všechny zdravím u dalšího survival, kde jsem sám, takže to bude lepší, ne, dělám si srandu. Ale minulý díl se vám líbil. Řekl jsem za 3 lajky, že bude další, tak bylo jich to dokonce víc, takže máte další díl a doufám, že to bude stejně úspěšný jako ten minulý. Jinak jsem v aréně 1 a zase jsem na serveru survivalgames.cz. Jinak nejsou žádné změny velké. A konečně už mám nastavený ten monitor na těch 16:9, sice vůbec nic nevidím, ale snad už to bude OK. Ještě jedna změna, že natáčím open broadcasterem. Takže by to mělo být kvalitnější snad. Jo, super, hned na začátek meč, to je dobrý začátek, to je dobrý. No ten open broadcaster, to, že mi to s ním trošku laguje. Já nevím proč. FPSka jsou nastavený. Normálně. Ne, snad se to zlepší, no, tady nic není. Je to hratelný, tak je to v pohodě. Pak ještě nastavím ten příště a budu natáčet, ale teď zatím jdeme zabít tady Herobraina. Já i tady je přemnožíno. Ale ne. O, fajné na začátek. Já se musím najít zlatý jabka. No, tak. A teď rychle do nich, dokud mám víc životů. Už tady to natáčím po druhý, poprý jsem nenatáčel obraz a jenom zvuk, takže ještě s tím úplně neumím, ale tak to jde zase jenom na čas, o čase, než s tím, než chytnu tu pravou slinu na to. Hrádek, hezký hrádeček, ano. Jdem si trošku zašermovat. Doufám, tu někdo bude. Já i není to star, ne, není, to je zase na jiném serveru tady to. Tady na jiném serveru, na jiné mapě. Mapičce. Nejde za námi někdo, že by chtěl umřít rychle? Nejde. Tady není bedna s diamantovými věcmi. Oh, pavučiny. Oh, tak to bylo hodně na hovno. A jinak speciál za 20 odběratelů už je natočený. Už to stačí jenom sestříhat a počkat, než bude těch 20 odběratelů. Ještě nám zbývají 3. 3 a bude to. Nevím, možná až vydám tohle video, tak to bude jiný, ale teda doufám, že by to mohlo být jiný, ale tak asi ne, no. Protože tohle se bude vydaný vlastně okamžitě, hned tak to natočím. A jinak jako už fakt stačí jenom to sestříhat a počkat na těch 20 a už to tam máte, to video, už tam bude. Myslím, že to je něco, co vlastně ještě asi nikdo tady nenatočil. Nikdo na Česku asi. Už to bude první takovýhle vlastně video. Ale jako nečekejte nic úžasného, že jo, jako něco takového budeme dělat poprý v životě, takže nebude to zas nic jíbra, ale ten obsah, ten asi tady ještě nikdo nikdy nevymyslel. Při nikdo nikde ještě nemá takový možnost, třeba jako, že jo. Neříkám jako, že nemůžu natočit něco podobného, ale přímo tohle, toto. Nemůžete říkat, že kopírujem. Protože vážně takovýhle jsem ještě nikdy neviděl. Ale teď, no teď se budu věnovat hře. A tady jsem ještě v životě nebyl. Takže to tady vůbec nezná. Ale někdo za náma jde.
Počkáme si takhle na něj. A, pojď, zepni. Tak asi nic, no. Oh, tak si zase počkáme na další mapičku. Asi počkám, až bude nějaká volná, protože je to zpátky na aréně číslo 4. Stále skoro samý varezáci. Čekaj, jsem furt varez, ale já už nejsem varez. Už se vrátili skiny. Krásný, co? No, jasně, dělal jsem ho sám. Nejsem přeborný v dělání skinu, tak zase ne, jako nemusíte nic. No, to je hrozný, to je ošklivý, jo. Udělal bych 100krát lepší. Já taky. Kdybych chtěl. A jdeme. Helma, to je dobré, to je dobré na začátek. A tuhle mapu jsme se hráli v minulém díle. Takže jsem jí snad, jo, to mě zabil vlastně tam nahoře, to byl trapas. To byl trapas, to jsem taky měl, že jo, měl jsem armor. A on mě pak zabil nahoře, když získal meč. A to byl trapas. To nechci, aby se opakovalo, snad nikdo furt neví o té čestce v lodi. To by bylo super, to by bylo bomba, mega, hyper, extra, hardcore. Někdo tam jde, tak půjdu stejně za ním. Nemá armor. Kam si jako myslíš, že jdeš? Stále nikdo neví o čestce. Jenom ryby, jo. Tak to jste se moc nepředali. To jste se fakt moc nepředali. Aspoň meč, ne, jste mi mohli dát. Abych je tady mohl pozabíjet, posekat jim hlavy. Aby přišli vo hlavy. No, tak snad se nebude opakovat úplně stejný to jako v minule. To bych moc nechtěl, no. Ale tak co, no. Jestli se tady ta hra protáhne, tak tohle to bude asi už konec, tady ta mapa, a když ne, tak si dám ještě jednu. Zas to nechci mít nějak dlouhý, abych to neuploadoval dlouho. Čornul mi tu mojí čestku. Teďko budu chytrý a půjdu jako šel tam ten minule, jak mě pak zabil. Jestli si pamatujete. Tudy a tady je taky čestka. Kalhoty, ty nemám, ještě nemám. A tady ta poty, ty taky ale nemám. No, tak mám full kožený armor. Jsem pán. To je jiná tady, to je jiná. A meč, jo, luk. A jdem ho odstřelit, kde? Aha, tak radši zdrhám. Nechci umřít. Pojď sem, vylez. Nevyleze, jo? A on je tady. Ne! Oh, tak tohle byla rychlá, no tak asi ještě bude ta jedna, no. Počkejte, vím, kdo psal, že Arena 3 je... Oh, Arena 3, ano, tak si dáme ještě Arenu 3. Narychlo. To bude rychlovka, počkej, chtěl jsem se kouknout, jo, dobré. Počkej, já vůbec nevím, jestli zase natáčím. No to je jedno, no. Když tak to zase natočím znova. Ale no tak, už chci začít. Já, dobré, už odpočítáváme celou jednu minutu. A, už ne. A, dobré, tak jdeme. Jo, jde to, tady to brnko, to ujde to.
Čestka. Nic v ní, jo. Jako ty si to dovoluješ. Co si to jako vůbec dovoluješ mi do ní sedat? Ne, nezabíj mě. Tak ještě jednu. Arena 6, 6, 6. A já mám takový štěstí. A tady to vůbec neumím. Tu neumím, tu neumím. Tohle se bude trapas díl. Pokaží jsem umřel za pár vteřin. Mám šíp, ale ty mi jsou docela k ničemu, když mám luk. A teď rychle, rychle pryč. Fast and furious pryč. A tak to asi ne, tudy. Tudy asi ne, a tudy taky ne. Tady jsem se zasek a tudy. A tudy a tudy. A brýle, jo. Ne, kalhoty, nemůže se brát. Škoda. Dává, tam nechci. Tam nechci. Nějakou čestku rychle, no, rychle. Mohla by se mi teleportnout před ksicht. Je to prostě plup. A najednou je tu čestka. A bludiště, tam je ta čestka, tam je jedna. Ale problém je, že já vždycky než projdu to bludiště, tak ho projde někdo jiný. Tudy ne. Tudy taky ne, tady je výles. Jaj, už tam někdo jde, no, samozřejmě. Slepá. Tady zabijem tohle z toho Einsteina. Zabil jsem Einsteina. Už to nebude trapas tady ta mapa. Už mám kill. Ale bude to trapas tím, že se nedostanu. A tak to ne, to ne. To už by zase bylo rychlý úmrtí. To jo, tak to máte takový aspoň svižným tempu. To není žádný schovávání, ale asi kdybych se schovával, tak by to vyšlo líp. A... O, diamond legy, super. A tak si na ně najeď. A chci to najít nějaký jídlo a bednu a meč. Abych měl vůbec nějakou šanci. Takhle nemám sebe menší šanci. Je to sice pěkný, že mám diamond legy, ale... Tak trošku mi jsou k ničemu teďko. Už nemůžu ani sprintovat. Já stačil by mi fakt třeba, kdybych našel 3 stejky a dřevěný meč. Pak bych si nestěžoval. A luk. A dia chestplate. Nic víc, fakt ne. Tady čestka, no, no, nic. Jako fakt, jo. A počkat. A jo, dobré, ale ještě to jídlo. Počkám další diamond legy, jo. OK, no, ale k čemu jsou druhý? K čemu? Tak mám tu zbraň, ale furt nemám jídlo. Furt je to špatný, furt jsem bez jídla. Je tu něco, není jenom voda, tady není nic, tady je čestka, nic. Jaj, tady jenom voda, taky. Tady taky jenom voda, jo. A tamhle čestka. A tu už někdo vybral, protože to je tak viditelné místo. To je tak viditelný, až to hezký není. Kudy se tam jenom vydám?
Že by tudy? Ne. Já už vím, už vím. Neřvěte na mě. Ne, tudy. Z druhé strany. Z druhé strany. Nebo to změněný nějaký? Že by se k tomu nedalo dostat? Vypadá to tak? No. Jaj, ne, já tu nechci, tady nechci. No a všechno iron. Ne, no. No tak nic, no. Tak já se s váma loučím. A u dalšího dílu, třeba u dalšího multiplayerového dobrodružství se uvidí.